Pavel Matějček, bezpečnostní expert společnosti ESET. Dobrý den. Dobrý den. Máme zhruba rok po tom, co se všechno změnilo, kdy mnoho z nás skončilo na home officech, spoustu věcí se díky tomu proměnili, ať už je to nakupování, ať už je to práce vlastně z domova. Nečekáte nebo nečekali jste, respektive stalo se to, že třeba hackeři, řekněme, jako přitvrdili své útoky právě díky tomu, že mnoho lidí vlastně zůstalo doma? Čekali jsme a bohužel se to i stalo. A ty útočníci reagovali velmi rychle. A vlastně okamžitě potom, co došlo k tomu odlivu těch lidí na ten, řekněme, nucený home office, tak ty útočníci toho využili, protože oni samozřejmě pochopili, že spousta firm na to nebyla připravená. Jak to byl jako nucený a velmi rychlý přechod, tak ta bezpečnost se řešila jakoby až druhotně často. Jo? Že tam byla potřeba udělat nějakou tu kontinuitu, aby ten biznes prostě běžel, otevíraly se systémy a zabezpečení se řešilo až dodatečně. A to byl problém, útočníci to začali okamžitě využívat. A mohl byste říct tedy nějaký jako základní, nejzajímavější nebo nejkřiklavější ty útoky, v čem spočívaly? Nejvíc docházelo k tomu, že se útočilo na službu zvanou Remote Desktop Protocol. Jo, to vlastně RDPko, to je taková služba, která běží ve Windows, je to taky to vzdálené připojení mezi počítačem, kde si můžete připojit třeba ke kolegovi na desktop a pomoct mu. Protože ty firmy potřebovaly pracovat najednou z domova, tak často docházelo k tomu, že tuhle službu jako vypublikovali do internetu, že byla najednou veřejně dostupná a okamžitě se na to začalo útočit. Navíc v tom RDPku byly nalezeny i nějaké zranitelnosti, takže nedocházelo jenom k tomu, že by ty útočníci hádali ty jména, hesla, ale mohli zneužít i tu zranitelnost, třeba Bluekeep byl známý a ten se zneužil chybu toho protokolu a rovnou jste se dostali jakoby do toho počítače a následně jste pak mohli do celé sítě, což byl velký problém. Tyhle ty útoky na ten remote desktop tak se zvedly asi 9krát vlastně, hnedka jak začala ta pandemie. Mm-hmm. No a jak se tedy tomu bránit, co jste ty radili nebo stále radíte jak to omezit nebo eliminovat? Ono jako je dobrou praxí, pokud jako je potřeba tyhle služby nějakým způsobem vypublikovávat ven, tak jako nepublikovat každou službu zvlášť, ale schovat je třeba za nějakou VPNku a VPNka je takový to, že si to vytočíte na počítače a vás to jakoby nějakým šifrovaným tunelem připojí do práce, kde pak máte přístup k těm systémům. Nicméně to jako není vše z pása, i tak je potřeba tu VPNku nějak jako dál zabezpečit. Jo? Takže pokud jste měli slabý jméno heslo na ten remote desktop, tak vás jako slabý jméno a heslo na té VPNce nespasí. Tam ty útočníci budou útočit zase na jinou službu. Takže doplňuje se to takovýto vícefaktorový ověřování, to znáte z banky, že vám přijde nějaká ta push notifikace nebo píšete kód a to jako razantně pomáhá bránit proti těm vlastním útokům tou hrubou silou. A jak jsme na tom z hlediska kybernetické bezpečnosti v porovnání se světem? Ptám se proto, že vnímám Českou republiku jako jakousi jednu z velmocí antivirových díky mnoha firmám světových, které tady jako mají původ. Tak jak si stojíme? No, to je zapeklitá otázka. Já si myslím, že se stojíme poměrně dobře, nicméně možná to může být i takový jako problém, že si všichni řekli, hele fajn, jsme jako velmoc, co se týče těch antivirů. A jako myšlení některých lidí se zase kvůli toho nasadíme antivir a máme vyřešeno. On antivir vám jako vychytá třeba 95% hrozeb, prostě, jo, to jako jo. Ale na nějaký cílený hackerský útoky, který cílí na nějaký služby, zneužívají prostě jakoby jiný techniky toho útoku, nejenom malware, tak proti tomu je potřeba prostě jako bojovat i jako nějak jinak. Jo? Znamená řešit nějaký aktualizace, mít vyřešené zálohy, vzdělávat uživatele, blokovat prostě nějaké jako maily, phishingy a další věci. A bohužel to se jako reálně v několika firmách, nebo jako ve větších firmách, nebo třeba v státních institucích ještě jakoby neposunulo dál. Takže jako jo, je fajn, že všichni používáme antiviráky, byť třeba antiviry v mobilech, na který spousta lidí jako přešla teďka jako nějaký, řekněme, záložní zařízení, nebo ho mají třeba jako hlavní pracovní nástroj, tak tam to třeba není ještě úplně zvykem. Na to jsem se právě na ty mobily chtěl zeptat. Vy na to často upozorňujete, na ty rizika, tak mohl byste jako vysvětlit nebo představit, co teda hrozí právě u toho mobilu, protože opravdu mnoho lidí už ho vnímá jako pracovní nebo ho používá jako pracovní nástroj, tak na co si tam dát pozor a jak se tomu vyhnout? No, ten mobil je takový zajímavý fenomén, že vlastně jako lidi si zvykli mít antivir v počítači, to jako neznám asi někoho, kdo by jako měl počítač jako bez antiviru, to je jak autosedačka v autě, prostě to je normální. Ale u toho mobilu ty lidi mají pocit, že to důležitý není. Přitom paradoxně ten mobil nám kombinuje většinou ty dva světy, ten pracovní i ten jako řekněme osobní, že tam máte i osobní e-mail, ale často tam máte i třeba pracovní e-mail synchronizovaný, kalendář, máte tam nějaký pracovní data, další věci, co spousta lidí takhle má. A často je tam i bankovnictví. A když už jsem na koustu dvoufaktorovou autorizaci, to, že se vlastně to ověřujete, tak tyhle si tokeny jsou uloženy v tom mobilu. Takže ten mobil je docela jako důležitý zařízení. Jo? Máte tam vlastně přístup ke spoustě dalším službám.
A uživatelé třeba řekněme iPhoneu jsou na tom o trošku líp, protože tam musíte mít vynucené nějaký ten zámek té obrazovky. Ale jsme třeba zjistili právě jsme nějaký výzkum, takže vlastně asi 11 nebo 12% uživatelů Androidu vůbec nezamyká ten telefon. Jo, že ho prostě odemknete jenom tak, že přejdete prstem, není tam žádný ověření. A to je docela tristní, jo? To je docela jako problém a ty lidi ani třeba ale jako neví, že by o tom měli přemýšlet, nebo to nepokládají to důležitý, protože ještě neviděli žádný reálný příklady toho, že by se něco stalo. No dobře, a mohl byste tedy říct těmto uživatelům právě třeba, co mají Android, nějaké základní rady, jak to teda udělat, aby byli trošku více zabezpečeni? Určitě bych v první řadě řekl, že je dobrý tam ten antivir mít, protože třeba typický ransomware, takový ten malware, který vám šifruje soubory, tak to je i na telefony. A do telefonu hodně cílí bankery. My teďka jako evidujeme velký kampaně, který jakoby útočí na internetové bankovnictví, především teda jako v Jižní Americe teďka, ale bylo tady třeba loni, byl velký případ s Q-recorderem, který vlastně jako byla aplikace, která cílila zase na český, polský a slovenský uživatele a vyloženě vám jakoby se snaží vykrádat to bankovnictví v tom mobilu. Takže ty tlaky tady jsou, ty útočníci ví, že lidi na těch telefonech tráví víc a víc času, mají tam důležitější apky a současně ty útočníci ví, že tam tu bezpečnost ještě jako musí lidi neřešit, takže pro ně je to jako super vektor, na který se zaměřují. No a co bych těm uživatelům řekl, myslete na to a ty antivirové programy do toho telefonu bývají většinou zadarmo. Jo? Takže nějaká ta základní verze, která má ty základní funkce, znamená tu kontrolu toho malwareu, tak to tam můžete mít všichni a zadáčo. Takže... Jasně. A jak jsou na tom ostatní přístroje, ale tablety nebo i stolní počítače? Stolní počítače, asi tam je to trošku možná jednodušší, nevím, ale laptopy, respektive různé iPady a podobně, i tablety. Tam je to asi podobné, ne? Jak s tím mobilem? No, jako jo, nebo takhle, já bych vzal počítače jako celkově, znamená desktopy i notebooky, ty bývají, řekněme, dobře zabezpečený. Když to máte jako doma, jako sám člověk, tak si to nějak řešíte po vlastní ose. Pokud je to firemní zařízení, tak tam většinou ty firmy mají zpracovanou prostě nějakou metodiku, jsou tam nějaké bezpečnostní politiky, které jsou jako centrálně vynucované. Takže ty firemní zařízení, pokud je IT rozumné, ví, o co se má jako zajímat, co a jak nastavit, tak to bývá zabezpečený dobře. U těch domácích zařízení to bývá trošku horší. Je pak asi jako rozdíl, kdo se o to v té rodině stará, jestli se o to vůbec někdo stará. A pokud ne, tak to může být problém, třeba pokud přinášíte, to tak jako fenomén, jako BIOS, co tomu říká, že si přinášíte takový to bring your own device, jo, že si do práce přinesete vlastní zařízení. Ano. S tím byli konfrontovaní třeba učitelé, že od začátku neměli prostě jako, řekněme, služební notebooky, takže si přinášeli vlastní zařízení, na kterém jako pracovali, snažili se někam připojovat. A to je noční můra každého správce sítě, protože vám se jednou připoje zařízení, které nemáte pod kontrolou, nevíte v jakém je stavu, musíte tomu jako slepě důvěřovat. Když se teď vrátíme zase zpátky na firemní klientelu, jaká jsou jako největší dnes rizika z hlediska útoků hackerů právě na firemní systémy? Co je vlastně jako zajímá? Proč útočí a co z toho vlastně primárně chtějí mít? Tak primárně jde o zisk, že jo. To tady vždycky bylo, vždycky bude. Vlastně za posledních 5 let, řekněme, jako byl hodně na vzestupu ten ransomware, to vám zašifruje ty data, typicky všechny ty nemocnice, úřady zašifrované, co byly, tak tam většinou se ten ransomware projevil a chtěli po nich ty útočníci výkupné. Nicméně se to trošku vyvinulo, firmy začaly zálohovat, což je jako dobře, protože se to konečně naučili, možná jako i díky tomu. A pak se to dostalo do fáze, kdy se ty firmy zkázaly těm útočníkům jako hele, ne, díky, my platit nebudeme, protože máme zálohy. A ty útočníci se to velmi rychle uvědomili. A tak začali dělat to, že vám ty data, oni v té síti většinou nějakou dobu jsou, jo, než vám to zašifrujou. A většinou o tom jako ještě nevíte, když se ty útočníci jako nepropálí nějakým způsobem. Takže oni vám jako potichu vyexfiltrují ty data z té vaší organizace, ty citlivé data, které tam jdou, vám seberou. Pak vás teprve zašifrujou, tím po sobě zároveň i zahladí stopy a zároveň vás budou vydírat. A když jim řeknete, hele, ne, já mám zálohy, já si to obnovím, tak oni řeknou, fajn, ale my máme ty vaše data a jestli nechcete, aby jsme to zveřejnili, že jsme vás jako hackli a ty data buď prodali konkurenci, anebo prostě můžeme jenom zveřejnit to, že jsme vás hackli a máte poškozenou reputaci, což může být u některých firm jako likvidační, tak chtějí po vás výkupní touhle s tou formou. Aha, a je to vůbec jako cesta ven nějak? Zabezpečovat to a starat se o tu kybernetickou bezpečnost. No, ona to je taková disciplína, že spousta firm má prostě ITáka, takovýho jako jednoho pro všechno, ale to IT za ty poslední roky jako strašně nabobtnalo a je to různorodý obor. Já to často přednávám k medicíně, jo. O tom taky máte jako stomatologa, neurochirurga, aby jsou to oba doktoři, tak každý umí něco úplně jiného. A tyhle dvě disciplíny se prostě nikdy neprotínají. Tak ta bezpečnost se jako teda protíná, ale je to taky samostatná disciplína. A
asi z praxe byste nám mohl říct nějaký příklad právě toho výkupného, jako o jaké částky třeba jde v rámci České republiky, nebo jaký typ firem to je, nebo institucí nejčastěji, a jestli skutečně fakt ty peníze musí opravdu zaplatit a jakým způsobem vůbec ty peníze platí, aby se na to napak nepřišlo. Je to různorodé, ty částky jsou řekněme od jako jednotek nebo desítek tisíc až jako po miliony. Mm. Otázka je pak vždycky, na kolik si ta firma cení ty data. Mm. A když si vyčíslí, jak dlouho by trvalo jako obnovit ten původní provoz, jestli pro ně není jednodušší zaplatit. Mm. V České republice bych se k tomu asi úplně nevyjadřoval, protože tam ty informace ani nejsou moc známý, nebo minimálně třeba já, nebo my je nemáme. Třeba v zahraničí Garmin byl hacklej poměrně nedávno a tam to obnovil velmi rychle, a takže se proslýchá, není to teda jako ověření, ale proslýchá se, že to zaplatili. Mm. Jo, a to bylo jako desítky milionů dolarů částky. Mm. Platí se to v nějakých kryptoměnách, hodně frčil Bitcoin, teďka frčí anonymnější Monero, je to poměrně jedno, řekněme, že ty kryptoměny dneska můžete koupit pomalu v trafice. Mm. A znám jako bohužel několik jako lidí, kteří jako se do té situace dostali. A opravdu zaplatit to museli, protože ta částka, kterou úplně chtěli, řekněme nějakých třeba 80-150 tisíc, pro ně byla jako nic proti těm ztraceným datům, kde byly prostě projekty za miliony. Hmm. Nicméně my to jako nedoporučujeme, protože vy tím vlastně jenom financujete další kriminální činnost a de facto je v tom jako podporujete. Takže je to takový morální dilema. No. Hmm. Dobře, to byl Pavel Matějček, bezpečnostní expert společnosti ESET. Děkuji za rozhovor. Taky děkuji, na shledanou.